Na konci 29. týdne roku vám Dačická televize přináší další pozvánky i reportáže od Moravské Dyje. Dobrý den. Obyvatele lokality na Péráčku provází rekonstrukce komunikací už třetím rokem. Letošní poslední etapa spolkne víc jak 12 milionů. Teď se zdárně blíží ke svému konci. Na místo investiční akce jsme se zajeli podívat se starostou města Karlem Macku. 12,25 milionu, natolik vyjde třetí a poslední etapa stavebních prací v lokalitě na Peráčku. Oproti předchozím letům se dělníci krom komunikací věnují i místnímu rybníku. Rybník je v této chvíli vypuštěný, samozřejmě plánujeme jeho napuštění opětovné a jinak na hrázi je v téhle chvíli nově osazeno zábradlí, je to z důvodu bezpečnosti a je to podle současně platných norem a jinak vlastně část těch ulic už je dneska zadlážděná, část je vyasfaltovaná a obruby jsou položeny vlastně po celé délce hráze rybníka. Opravy se točí hlavně kolem páteřní komunikace lokality, ulice Na Sádkách. Pracuje se od ulice Hradecké až k hrázi Peráčku a tamním garážím. V rámci té rekonstrukce vznikne nové parkoviště na hrázi, kde v podstatě stojíme a pak budeme dělat parkoviště u hospody na rybárně. Už během předešlých etap stavebních prací začal v celé lokalitě platit režim obytné zóny. Řidiči na Peráčku tak nesmí jet více než 20 km v hodině a auto můžou nechat stát jen na místech označených jako parkoviště. Hlavně ale musí dávat pozor na pěší. Komunikace jsou, byť vypadají užší, tak vlastně se dají využít i ty přejezdné pruhy okolo, takže jakoby jsou širší pro vyhýbání a je tady upřednostněn pohyb chodců. Poslední část rekonstrukcí odstartovala v dubnu a protože se daří plnit harmonogram, všechno se zdárně blíží do finiše. Dělníci i stroje opustí komunikace kolem Peráčku v polovině srpna. Už teď ale radnice plánuje obdobnou rekonstrukci v dalších místech města, kde jsou potřeba nové cesty. V této chvíli už připravujeme další čtvrť, je to čtvrť Hradišku, už probíhají projekční práce a zároveň vlastně první návrhy už jsme projednali i s obyvateli této čtvrti. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Do nového desetiletí vstoupil letní festival v Dačicích skutečně dobrou nohou. Divákům nabídl přes 20 bodů v programu. Taneční vystoupení, pohádky pro děti, divadla a hlavně koncerty se na zámeckém nádvoří užilo přes 2000 lidí. Zámecké nádvoří láká v první dekádě července diváky a posluchače už 21 let. Festival doteď fandové znali pod názvem Zadačickou kostku cukru. Letos nesla kulturní událost jednodušší jméno – Dačická kostka. Program ale rozhodně zkrácený nebyl. Program skládáme zejména tak, jak už se osvědčilo v minulém roce, aby byl opravdu multižánrový. To znamená, aby tam bylo pro každého něco. Od jazzu, folk, písničkáře, country, rockerský večer byl s Noidem, aby se tam opravdu každý našel to svůj. Po celých 11 dní festivalu nebylo na zámeckém nádvoří nikdy méně než 100 diváků. Hlavně hudební večery měly i 200 účast. Nejvíc letos stáhly koncerty Lenky Filipové a Ivana Mládka s Benjo Bandem. My se ale byli podívat třeba i na folkový večer. Kapela Epidemie, to jsou 3 lidi, 2 kluci a 1 holka jako já. A děláme rádi muziku, děláme svoji muziku, hrajeme na 2 akustické kytary, kontrabas a baví nás to a myslím si, že i tím to baví lidi, kteří na nás chodí. No. Určitě, koncert byl skvělej, nám se to moc líbilo. Zeptám se, jste tu poprvé letos? Nejsme, byli jsme tu před 4 lety, poprvé jsme tu kostku dačickou ochutnali a dneska jsme zjistili, že i když prší, tak kostka se nerozteče. Lidi zůstali a udělali krásnou atmosféru, je to moc pěkný. My jsme COP, my jsme kapela, která hraje 40 let, už jsme takový už protřelí muzikanti. Zeptám se, byli jste tady letos poprvé na Dačické kostce? Jo, poprvně, ale v kraji ne, určitě jezdíme do Telče a tak různě, no. A ještě se zeptám, jak se vám tady hrálo, jaký jsou dačičáci publikum? No, jestli to byli jenom dačičáci, tak jsou fantastický, ale jsem ještě přijel spousta lidí, co jsme tady viděli různě z republiky, tak jako publikum je super. No. No já jsem se ptala, kdo je vlastně z Dačic a zvedla se tak třetina, takže já to nemůžu úplně soudit, ale poslouchací publikum, on k tomu svádí i to nádvoří zámku. Takže bylo to takový, jsme se mohli zahrát i písničky jako v klubu a pak i trochu pařící, aby se lidi zahřáli pod těma pláštěnkama.
Folkový večer byl vlastně jediný, kdy sprchlo. Po celý zbytek festivalu šlo počasí na ruku, takže si diváci mohli užít jak koncerty, tak divadelní představení. Letos se divadelní představení muselo obejít bez dačického Tylu. Celkem jsme měli 3 divadelní představení plus třešničku na dortu na závěr divadelní muzikál Rebelové v podání brněnského divadla Stodola. A musím říct, že to byla opravdu třešnička na dortu, bylo to skvělé, až jsme měli slzy ve očích mnozí. Mezi divadlem a muzikou se našlo místo taky na jedno taneční vystoupení. O to se postarala taneční a umělecká skupina IASA ze Zimbabwe. Myslelo se taky na děti, v dopoledních hodinách pro ně hráli pohádky divadelníci z Nymburka anebo ze Zlína. Pro děti byly připravené 3 pohádky, myslím, že se povedly, byly hodně písničkové, děti, myslím, byly spokojené. Nejvíce spokojené byly, protože na výčepu byly párky v rohlíku, takže to si myslím, že byla pro ně absolutní špička. Že se festival těší zájemců o celý program, svědčí i počet prodaných permicí, který rok od roku stoupá. Prodané vstupenky letos přinesly uspokojivá čísla. 21. dačická kostka měla dohromady téměř 2000 diváků. Z Dačic Andrea Poláková a Ondřej Alexandr Kronika. Vznik kostkového cukru slaví letos 175 let. K příležitosti jubilea nechala radnice vylepšit místo kolem pomníku první kostky cukru v Getově ulici. Vydlážděné prostranství zavede turisty i všechny ostatní zájemce k novým informačním panelům. Kostkový cukr zná svět už od roku 1843. Že první kostička vznikla právě v Dačicích, vědí snad všichni místní obyvatelé. Turisty teď o tom ale informuje i vylepšené prostranství kolem pomníku první kostky cukru. To se osadili vlastně 5 kusů panelů na přilehlou zeď. Ty panely vysvětlují vlastně, jak ta první kostka cukru vznikla, a ty panely jsou navíc doplněny ještě dalším panelem, a to je mapa města Dačice. Vlastně tyto panely byly celkově náklady ve výši 112 000 korun a podařilo se nám získat dotaci ve výši 80 000 korun. Panely lákají už sami o sobě tím zpracováním, protože v dnešní době jsme vlastně zvolili perokresbu, která asociuje vlastně tu starou dobu a tu historickou událost. A ty panely vlastně jsou v češtině a v angličtině, a pokud když jsme vlastně zpracovávali text, tak jsme nechtěli tam dávat přesná historická data a události jakši za sebou. My jsme pouze chtěli upozornit na tuhletu věc s tím, že potom si ten návštěvník zajde do městského muzea, pořídí si nějakou publikaci a tam se vlastně doví konkrétní věci. Na zdi za pomníkem se všichni dočtou třeba to, že původní městská rafinerie cukru byla na Palackého náměstí, v budově, kterou dnes známe jako Kulturní dům Beseda. Právě sem přišel z Vídně nový ředitel Jakub Krištof Rad, kterého k výrobě první kostky cukru údajně inspirovalo zranění jeho manželky. Se vznikem kostky cukru je spojený příběh, která se manželka pana ředitele řízla do prstu, když sekala sekáčkem homoly cukru. A to je vlastně to, ten příběh, který my máme, a potom ta další historická data toho rozvíjí, a za těma už musí právě jít návštěvník do muzea. Kromě nových informací na zdi za pomníkem upravila radnice i místo okolo. Vlastní panely jsme doplnili ještě pěší komunikací, tak aby byly lépe přístupný. Tuto pěší komunikaci prováděla firma technické služby Dačice SRO za celkové náklady ve výši 130 000 korun. Vzhledem k tomu, že se panely nachází v historické části města Dačice, tak povrch byl k tomu tak adekvátně zvolen, a to z kamenné kostky. Zeď, na které panely visí, nepatří městu. Radnice ale sjednala dlouhodobou výpůjčku. O vzniku první kostky cukru se tak návštěvníci pomníku budou moci dozvídat zajímavé informace nejméně 10 let. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Letní investice do školských objektů neminuly ani místní části. Mateřská škola v Dolních Němčicích se během léta zateplí. Na 1,5 milionu korun vyjde snížení energetické náročnosti dolnoněmčické školky. Kolem budovy se v těchto dnech buduje lešení. Zhotovitelská firma má tady za úkol zateplit obvodové konstrukce. Stěny obalí polystyren a strop v půdních prostorách utěsní minerální vata. Školka se dočká ještě nových oken, střešní krytiny, okapových žlabů a svodů hromosvodu. Přestěhují se také plynovody, které byly dosud uloženy ve fasádě. Nově půjdou pod zem. Práce na němčické jednotřídce, kam každoročně dochází až k 28 dětem, budou hotové nejpozději do poloviny měsíce září.
Nové cesty mezi dačicemi a zahrádkářskou kolonií v místní části města Toužín se dočkají pěší a cyklisté. Právě pro ně vzniká během letních měsíců cyklostezka. Na realizaci se městu povedlo získat dotaci. Hlavně kvůli bezpečnosti chodců a cyklistů vzniká v těchto dnech stezka mezi dačicemi a zahrádkářskou kolonií v Toužíně. Právě sem se lidé na kole i pěšky museli dosud dopravovat po hlavní silnici ve směru na Jindřichův Hradec. Tudy přitom projede až 6 000 aut denně. Nová stezka propojí zahrádkářskou kolonii s lokalitou na Nivách mimo hlavní tah a nespříjemní cestu pouze majitelům toužínských zahrádek a chatek. V místní části města se totiž napojí na naučnou stezku dačic a zajistí tak bezpečnější cestu do města pro všechny turisty, kteří se na okruh kolem Dačic vydají. Stezka bude dlouhá cirka 0,5 kilometru a šířku plánuje mít 2,5 metru. Hned vedle vlastní stezky vzniká navíc ještě pás vegetace. Čilý stavební ruch potrvá mezi městem a toužínskou kolonií nejpozději do konce září. Více jak 3milionovou investici uhradí z 85% dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Poslední víkend v červenci bude v Dačicích patřit roku. 13. ročník dačického rockfestu slibuje 16 rockmetalových kapel, které se po 2 dny budou střídat v parku Státního zámku. Více o programu v pozvánce. Dvoudenní nářez roku a metalu nabídne v Dačicích poslední červencový víkend. Rockfest Dačice odpálí už v pátek v 16 hodin Capriola. Uslyšíte Aleše Brichtu, Alkehol, Valda Gang, Debustrol, Harley a taky Kern. Sobota toho nabídne ještě víc a v zámeckém parku se už od 1 odpoledne ozvou Excore, Arakain, Dimitri, Trautenberg, Metalinda, Limetal, Doga, Traktor a nebo Krucipisk. Ubytování jistí stanové městečko poblíž a jako každý rok můžou rockeři počítat s pivem, klobásami, trdelníky anebo slangoši. Už 13. ročník rockfestu v Dačicích v pátek 27. a v sobotu 28. července. Městská knihovna Dačice dostane nový název. Připomínat tak bude moravského národního buditele a rodáka z Toužína Matěje Mikšíčka. Spisovatelovo jméno oficiálně převezme do několika měsíců. Městská knihovna bude více spojená s regionální osobností Matěje Mikšíčka. Právě po něm ponese jméno. Mikšíček byl moravský národní buditel a hlavně novinář, spisovatel a sběratel lidové tvorby. Sepsal třeba 7 svazků pohádek a pověstí a za svůj život přispíval do mnoha časopisů. Protože je rodákem z Toužína u Dačic, místní knihovna na něj vzpomíná u různých příležitostí. Třeba při slavnostním pasování prvňáčků na malé čtenáře je Mikšíček jednou z osobností, která děti chodí z dávné historie navštívit. A před 3 lety vydali Dačice také knihu jeho děl. Městská knihovna, která má kromě hlavní budovy v Pantočkově ulici ještě 5 odloučených pracovišť v místních částech, se na knihovnu Matěje Mikšíčka přejmenuje do podzima, jakmile se vyřídí potřebné papíry. K novému jménu chystá knihovna taky slavnost. Ta se zatím plánuje na měsíc říjen. Dačickému fotbalu končí jedna éra. Místní tým opustil krajský přebor. Tady se přitom Dačice držely od roku 2012. Za celou historii zdejšího fotbalu šlo o jediných 6 sezon, kdy město hrálo na takové úrovni. Od září čeká TJ Centropen 1. A třída. Ohlédnutí se za poslední sezonou vám přinášíme v příspěvku. Po 6 sezonách vypadli áčkoví fotbalisté z TJ Centropenu z krajského přeboru. Celá sezona 2017-2018 nebyla zrovna úspěšná a sestup do nižší soutěže se bohužel rýsoval ještě před začátkem podzimní části, loni touto dobou. Začal bych možná hned letní přípravou, kdy se nám nepodařilo posílit tým, čili už vlastně do sezony jsme vstupovali s velice úzkým kádrem, s kádrem, který se jen tak zachránil v minulém ročníku krajského přeboru, takže jsme věděli, že vlastně jdeme do velice těžké bitvy a že je otázkou toho, jak se nám podaří do sezony vstoupit, jestli vůbec budeme mít naději na záchranu nebo nebudem. Ukázalo se ale, že ne. Z 30 zápasů Dačice vyhráli jen 3x a jediný zápas pro ně skončil remízou. Celkový zisk pouhých 10 bodů za sezonu ale mohl být ještě menší. Pokud něco v krajském přeboru dokázalo fungovat, byla to pro Centropen práce brankáře.
Václav Zejda byl opravdu excelentní, ale především díky tomu, že naše obranná činnost byla velice špatná, takže i přesto, že jsme dostávali v každém utkání hodně branek, tak nejméně jednou tolik šancí dokázal ještě brankář Zejda zlikvidovat, takže nás uchránil od daleko větších přídělů, čili ta obranná činnost opravdu nefungovala. Není to jenom o obraně, je to o celém týmu, prostě ta součinnost tam nebyla. Vzhledem k úzkému kádru nebylo prostě možné dělat změny, aby jsme vystřídali ty hráče, kterým se nedařilo, čili museli jsme to odehrát s těmi hráči, který jsme měli k dispozici. Pozici v krajském přeboru hájili i dačičtí dorostenci. Kvůli úzkému kádru fungovali v týmu prakticky v každém zápase. Odehrálo buď v základní sestavě nebo na střídečce minimálně 5 dorostenců. Ty dorostenci se postupem času zlepšovali a ukazovali se v dobrém světle, takže my doufáme, že ta zkušenost, kterou získali v letošní sezóně, se promítne do té příští sezóny, do které chceme vstoupit s tím, abychom hráli opět atraktivní fotbal a nejen hodně branek dostávali, ale aby se nám dařilo taky opět hodně branek dávat. Do soutěže první A třídy nastoupí krom vytrénovaných dorostenců ve stávajícím mužstvu i 7 nových hráčů. Tým má přitom potvrzené pouze 3 odchody. Základna dačických fotbalistů se tak konečně rozroste, což podpoří plán držet se v horní části soutěže a pokud to bude jenom trochu možné vrátit se na přes rok do krajského přeboru. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. A to je pro dnešek všechno. Díky, že jste nám věnovali svůj čas a už v pátek můžete opět počítat s dalším zpravodajstvím z Dačic. Na viděnou.
Thank you.
Nový kulturní program Léto na náměstí obohatí také tradiční akce středního učiliště zemědělského a služeb v Dačicích. Půjde v pořadí už o šestý ročník kovářských dnů. Učni i mistrové spořádající školy pod Lipkami předvedou umělecké řemeslo a chybět nebude ani patron celé události, kovář z Dačic Josef Doležel. Organizátoři mají v plánu pozvat taky umělecké kováře z Telče Aleše a Jana Frejovi, kteří už loni při kovářských dnech předváděli zpracování damascénské ocely. Kdo do Kancnířova sadu přijde, bude moci zhlédnout taky ukázku tradičního podkování koně. To se chystá na středu 22. srpna. Celé kovářské dny pak proběhnou mezi 20. a 23. srpnem. Loňský ročník, který se nesl v hodně podobném duchu, pro vás natáčela naše kamera. Takže si teď budete moci udělat představu, co kovářské dny nabídnou letos a třeba se pak i přijít podívat. Babičko, slyšela jste to? To by bylo. Můžete se přijet podívat, hříbě tam jedno po něm stojí. No. Jak je stará kobila? 12. No.
tak to by jedno hrýbě měla vypadnout, aby tam měla něco dalšího pak, ne? Ona měla dvě. No, tak něco do foroty, jak staná nebude moc. Je takhle už je to, že myslím, že tady oko bylo, tak byla podačítá. Thank you.
toho kamaráda, když jsem se fotil ty, tak já tě fotil kapesníkem a ty na mě se thank you.
Čím vám mohu pomoci, princi temnoty? Už nechci být nezadaný. Datum je daný, pátek 13. července. Ne, ne, chci si najít známost. Rozumím, chcete si zajít na most. Copak to nechápeš, jsem osamělý a hledám milou duši. Už rozumím, chcete k večeři sushi. Ne, ta má moc očí, ta zas málo. Chapadla mě neberou. Tati. Mavis. Jsi vystresovaný, protože moc pracuješ. Potřebuješ si vzít dovolenou a neorganizovat cizí dovolené. A já na to znám recept. Již letos. Mavis, prosím, řekni mi, čím pojedeme. Lodí. Překvápko. Ne. Tati. No tak, je tu tolik možností. Můžeš se jít potápět. Ochutnávat exotická jídla. Nebo se jen kochat výhledem. To stačí, tati, díky. Možná na tebe přeskočí taky nějaká jiskra. To není loď lásky, Franku. Ahojky. Já jsem kapitánka Erika. A vy jste určitě ten legendární Drákula. Edubide šula, ekubide. Když má muž přízvuk, působí vždy tak inteligentně. Edubide šula, ekubide. Nechali hotel hotelem. Super nápad, lásku. Lepší dovolenou jsem nezažil. Ale tenhle velký výlet... Měl si pravdu, pradědečku, pan Helsinku. Strašidla jsou odporná. Je past na příšery. Nemají ponětí, co se na ně chystá. Nové destinace. Nové hrozby. Všechno jde přesně podle plánu. Nová dobrodružství. Něco na té ženské se mi nelíbí. Jídlo na lodi je k smrti dobré. To guacamole musel být česnek. Není to pro vás smrtící? To jste byla vy? Hotel Transylvánie 3. Příšerozní dovolená. Sakra, blomík bude blinkat. Již brzy ve 2D i 3D. Zeptám se, když kapitán potřeboval píchnout. Kdybych ti řekl, pomohla bys? To se nikdy nedozvíme. Ale kdybych tam byla, tak by tě nechytili. Udělám nějakou blbost a lidi, který mám nejradši, za to zaplatí. Kvůli tobě jsme museli utéct. A utíkáme pořád. Jdeme. Letos v létě. Skuteční hrdinové. Neskutečná velikost. Možná potřebuješ někoho, kdo ti bude krýt záda. Jako parťáka. Počkat, ona má křídla? A žihadla. Za mě jste tuhle výbavičku ještě neměl? Ale měl. Co? Již brzy v kinech. Never felt closer to mom. I'm in the exact same place that she was all those years ago. You're pregnant? Yeah, I am. Mamma mia. Tonight, it's a night for celebration. Come on, let's get this show on the road. I was told you couldn't come. I'm a spontaneous person. No, you're not. No, I'm not. These
moms are my dads. It takes three great men to create such a woman. I never did ask you guys, what happened when you met my mother? Here I go again, my how can I resist you? I don't know what my future holds, but the world is wide. I want to make some memories. There's an island, Kalikari. People used to think if you sailed on from there, you'd fall off the edge of the world. That sounds like the place for me. I'm Bill. I'm Donna. He is literally the handsomest man in the world. Except for this guy. What kind of island is this? Can I help? This whole place is incredible. I think we should stay here together. May the rest of our lives be the best of our lives. Just tell me you didn't invite your grandmother. Wicked Witch of the West. Oh my God. I've decided to commit to being a grandmother. Grandma, you weren't invited. That's the best kind of party, little girl. My soulmate may actually be carbs. Then mine must be wine. All three of us are grandfathers. And that's that. Look what you've done with the place. She wanted to make her mum proud. As if she hasn't done that all her life. Can't tell anybody about the baby yet. I just told Bill. Yeah, and I told Harry. I told many, many people. You're about to become a great grandmother. Great grandmother. I'm leaving that out of the bio. S čím vám mohu pomoci, princi temnoty? Už nechci být nezadaný. Datum je daný, pátek 13. července. Ne, chci si najít známost. Rozumím, chcete si zajít na most. Copak to nechápeš, jsem osamělý a hledám milou duši. Už rozumím, chcete k večeři suši. Ne, ta má moc očí, ta zas málo, chapadla mě neberou. Tati. Mavis. Jsi vystresovaný, protože moc pracuješ. Potřebuješ si vzít dovolenou a neorganizovat cizí dovolené. A já na to znám recept. Již letos. Mavis, prosím, řekni mi, čím pojedeme. Lodí? Překvápko. Ne. Tati. No tak, je to tolik možností. Můžeš se jít potápět. Ochutnávat exotická jídla. Nebo se jen kochat výhledem. To stačí, tati, díky. Možná na tebe přeskočí taky nějaká jiskra. To není loď lásky, Franku. Ahojky. Já jsem kapitánka Erika. A vy jste určitě ten legendární Drákula. Edubide šula, ekubide. Když má muž přízvuk, působí vždy tak inteligentně. Edubide šula, ekubide. Nechali hotel hotelem. Super nápad, lásko. Lepší dovolenou jsem nezažil. Ale tenhle velký výlet... Měl si pravdu, pradědečku, pan Helsingu. Strašidla jsou odporná. Je past na příšery. Nemají ponětí, co se na ně chystá. Nové destinace... Nové hrozby. Všechno jde přesně podle plánu. Nová dobrodružství. Něco na té ženské se mi nelíbí. Jídlo na lodi je k smrti dobré. To guacamole musel být česnek. Není to pro vás smrtící? To jste byla vy? Hotel Transylvánie 3. Příšerozní dovolená. Sakra, blomík bude blinkat. Již brzy ve 2D i 3D. Thank you.
Dačická firma HM Metal přijme nového kolegu na pozici svářeč. Jestli jste manuálně zruční, umíte číst technické výkresy, jste samostatní, ale dokážete i týmově pracovat, můžete v naší firmě počítat s možností náborového příspěvku až 30 tisíc a z benefitů ještě třeba se stravenkami nebo s příspěvkem na dopravu. Práce se stává ze svařování malých a středních konstrukcí a souvisejících činností v zámečnické dílně. V případě zájmu můžete volat na 739 454 504 nebo rovnou pošlete životopis na maily, které vidíte na obrazovce. Volný byt číslo 4 v domě s pečovatelskou službou nabízí v těchto dnech pronájmu radnice. Jde o 1+1 a vhodný je pro manželskou dvojici, která pobírá invalidní anebo starobní důchod. Byt se nachází v domě číslo popisné 221/1 v ulici Bratrská. Situovaný je v prvním patře a vedou k němu schody se schodišťovou sedačkou. Součástí pronájmu je sklep, toaleta oddělená od koupelny, kuchyňská linka, vestavěné skříně a elektrický boiler a sporák. Výměru má necelých 44 metrů čtverečních. Žádosti přijímá podatelna nejpozději do 6. srpna. Více informací poskytnou pracovníci radničního odboru správy bytů. Nového kolegu hledá dačická firma Federal Mogul Valvetrain. Výrobce sacích a výfukových ventilů do spalovacích motorů nabízí pracovní pozici operátor anebo operátorka ve výrobě. Pokud máte vzdělání technického směru, chtěli byste pracovat v automobilovém průmyslu a nevadí vám třísměnný provoz, můžete v naší firmě počítat s osobními a týmovými prémiemi, příspěvky na stravování, kulturu, sport anebo relaxaci, anebo s dovolenou navíc. Firma taky přispívá na penzijní připojištění a poskytuje mimořádné prosincové prémie. Operátoři výroby pracují přímo v Dačicích a nástup do zaměstnání je podle dohody. Pokud máte zájem, neváhejte se ozvat na mail marie.zavodská@federalmogul.com nebo na telefon 383 131 330.